Ahoj děti, jsme na straně nadepsané G3 a nyní se pustíme do druhého cvičení. Prosím, přečtěte mi nahlas zadání. Říkej a napiš. Řekneme si, co je na obrázcích. Magnet, guma, lego, golf a tato slova samostatně napište. Prosím, přerušte video, napište a vraťte se. Řešení porovnáme. Výborně, tak slibované řešení. Jak jste to napsali? Tak prvním slovem bylo slovo magnet. M Ma a g n e t Vešlo se vám to tam, abyste měli ještě mezeru mezi dalším slovem. To je guma. G U M A. Další slovo LEGO. L E G O. Výborně. A poslední Golf. G-O-L-F. Tak, zkontrolováno, porovnáno. Výborně. Takže jste zvládli napsat dosti náročná slova.